Ruga. Má dobrou povahu, vidí se na to. Je to pořád ale to podívá. Pěkné. Ale když jako hrubý, hluboký hrubý nádor. Povahu dobrou. Radost to má. Jo, a co to je Bob a Boss? Bob a Boss, no. Bob a Boss. Bob a Boss. Ale písek. Je pěkný. Paní Hendrik.